Tak, já bych vám dneska chtěl povědět něco o tom, jak jsme dělali dokumentační portál pro ten náš projekt. My jsme na začátku měli pár priorit, které jsme říkali, že po tom dokumentačním portálu chceme. Jedna z těch věcí bylo, aby ta dokumentace, která vzniká, byla součástí vlastně repozitory s kódem. Protože to nám potom umožní vlastně tu dokumentaci mít součástí těch pull requestů společně s tou novou funkcionalitou. Další věc je, že pokud to dopadne, tak těch verzí vlastně toho softwaru bude přibývat. Tam bychom chtěli využít verzování v Gitu i na to, aby jsme měli různé verze dokumentace pro různé verze vlastně toho produktu podle těch funkcionalit, co v těch jednotlivých verzích uměl. Další věc je, že jsme chtěli, aby ta dokumentace byla psaná v Markdownu, zase aby to bylo čitelné, kdokoliv to mohl jako editovat. Bylo to vlastně zobrazitelné i přímo na GitHubu bez portálu. No a třetí, ta naše priorita, kterou jsme měli, tak byla ta, aby to nebyla dokumentace pro dokumentaci, ale aby nám to splnilo ještě nějaký další účel. My v podstatě jako všechno, co děláme, tak se snažíme, aby to mělo třeba aspoň dva přínosy, jo? Aby v podstatě tím se potom ta užitečnost vrací mnohem líp. To znamená, ty příklady, které tam v té dokumentaci jsou, a jich tam celkem dost, tak jsme chtěli, aby jsme je dokázali skompilovat nějak automatizovaně, spustit a ověřit nějaký výstup. To znamená, že když potom, teď už aktuálně tam máme nějakých asi 650 příkladů a vlastně do té první verze jich bude třeba nějakých 1000, jo. A tyhle ty věci mají tendenci strašně rychle zastarávat, rozbíjet se a potom, když nejhorší je, když přijde člověk na dokumentaci, zkouší si na první stránce jako nějaký příklad a on mu hned na poprvé nefunguje. Tak tomuhle jsme se snažili vyhnout a jinak bez nějakých automatizovaných testů to nejde. Takže to byla nějaká třetí naše priorita, co jsme na to měli. Tak teď, když se kouknete na EvitaDB.io, tak na každé stránce aspoň tý vlastně dokumentační, což je většina na tom portálu, tak vpravo dole je odkaz vlastně na ten zdrojový soubor Markdownu přímo na GitHubu. Takže když si ho prokliknete, tak potom vlastně vidíte, jak vypadá ta zdrojová část, jak mi to jako reálně píše. Což je nějaký Markdown, který je obohacený o nějaký značky, který GitHub ignoruje, ale my potom z nich živíme ten dokumentační portál. Reálně, byť to má příponu MD jako Markdown, tak je to MDX, to znamená, že vlastně nad tím potom funguje nějaký JavaScript, který oživuje ty části, který potom ty jiný zobrazovače, který je neumějí, tak je vynechají, vyignorujou a chybí tam. Každý ten Markdown soubor má nějakou hlavičku, tomu se říká gray matter, to je celkem běžná věc, kterou vlastně najdete jako v hodně CMSkách, který na Markdownu stavějí. Potom tam je vlastně v té prostřední části vidíte nějakou ukázku komponenty, on je to maličký teda, takže tady toho moc neuvidíte, ale je to v podstatě jakoby HTML tag, který ale není HTML tag, je to prostě jenom název komponenty s nějakýma atributama, který právě sežere vlastně ten JavaScriptový šelmostroj nad tím a oživí to. Takže třeba ten source code blok nám vlastně vezme ten odkaz na nějaký soubor s příkladem a vyrendruje nám to v hezkým příkladu zpátky. Tady v té střední části, nevím, jestli to je vidět, ale vypadá to, že ten projektor tady jako je horší, no. Tak s tím jsem úplně nepočítal. Tak v té středové části je příklad vlastně toho zdrojového kódu, který je odkazovaný v té dokumentaci. Tak a potom, když se na to kouknete přímo na GitHubu, tak tam vlastně uvidíte hezky čitelně tu dokumentaci, takže se to dá číst i z toho zdroje. Tak, další věc, protože zase jsme programátoři celkom líní. EvitaDB má aktuálně několik různých jazyků a klientů, přes který si lze s ní povídat. Jednak mám vlastní jazyk EvitaQL, pak se dá s ním povídat přes GraphQL, přes REST API, máme javovského klienta a máme C-sharpovýho klienta. A vlastně chtěli jsme, aby ten čtenář si vybral to svoje prostředí, ve kterém vlastně si bude s Evitou povídat.
přepnul si ten dokumentační portál do toho jazyka a vlastně všechny ty příklady, které tam vidí, jsou v tom jazyce jeho kmene, takže se mu to bude prostě stravitelněji číst. No ale samozřejmě, když jsme tohle rozhodnutí učinili, tak to taky znamená, že jako místo jednoho příkladu máme těch jako příkladů 5, což jako nikdo nechce psát z ruky, takže my vlastně součástí toho dokumentačního portálu je nějaký mechanismus, kde my vlastně máme jenom jeden příklad a ten se odkazuje právě v té dokumentaci, ale automatizovaně vlastně ten query language přeložíme, aplikujeme na to nějakou šablonu a vlastně do všech ostatních jazyků. Zároveň máme dataset na té demosajtě, ukázkový data, a proti těm vlastně ukázkovým datům ty příklady spouštíme a vlastně ty výstupy zase dostáváme do dokumentace jako ukázkový výstup. No a vlastně celá tato věc je následně kontrolovaná přes nějakou automatizovanou svítu, kde já si projdu složku, najdu všechny markdowny, v markdownech si najdu všechny source code bloky, v source code bloku vidím odkaz na ten příklad a ten příklad vezmu, zkompiluju, spustím, podívám se, co se mně vrátil a ověřím to proti jinému markdownu, který vím, že při poslední jako návštěvě tam byly tyhle ty výstupní data. Což má řadu výhod. Jednak jsme tím našli jako další chyby, které nám neodhalily ty základní naše testy. Další věc je, že my vlastně si i jako křížově hlídáme data, které jsou na tom, jednak víme, že nám funguje ten demoportál, jednak víme, že když se nám změní nějaké chování toho kódu, tak se to projeví na těch výsledcích. To samé, když se nám změní ty data, tak se to projeví na těch výsledcích. Takže vlastně víme, že když v příkladu říkáme, no a teď vám to vrátilo 3 záznamy pro tyhle ty 3 produkty a najednou by se změnily data, a vyjeli by tam jiný produkty, tak najednou ten text ztrácí smysl. A my bychom to normálně nevěděli, ale díky těm vlastně testům to vlastně odhalíme. A hned vlastně mám větý prostě konkrétní příklady, kde to nesedí. Takže tohle nám to splnilo. Tady vidíte, teď máme aktuálně 654 testů. Je to pro všechny ty. Podařilo se nám třeba i, že na GitHubu přes CI-ko v rámci Linuxu spouštíme C-sharpovýho klienta, který sežere vlastně ten příklad toho C-sharpovýho kódu, interpretuje to a opravdu to vyzkouší. Takže není to jenom o té Javě, ale vlastně zatím se nám daří teda všechny ty prostředí, které máme. Ta další věc, kterou tam máme, nevím, zase ten projekt je tady šílený, ale nad těma příkladama vlastně je tam taková ikonka s baňkou. Tu, když si stisknete, tak vás to dostane do nějakého našeho vlastně klienta webového. My tomu říkáme Evita Lab. Je to v podstatě něco jako IDčko, který je uspůsobený, jako když máte, já nevím, MySQL klienta, kde dáváte dotazy, vidíte ty výstupy. No a tady je výhoda v tom, že vlastně z každého příkladu máte jeden klik na to, abyste si ten kód vzali, tento query a vlastně naplnili tím ten lab a ono vám to hned spustí. Vy máte hned ten výstup v nějakém interaktivním prostředí, můžete si ty dotazy měnit a experimentovat s tím. Takže prostě každý ten člověk, který čte dokumentaci, je jeden klik od toho s tím začít jako pracovat. No a co jsme museli vyřešit po cestě za problémy? Jednak jsme celkem dost vymýšleli, jak má vypadat ta správná notace pro ty vlastně MDX tagy, protože vlastně původně jsme se snažili jako využít nějaký markdownový notace, ale zase GitHub má nějaký základ, který podporuje. To jsme se snažili využít na maximum, ale stejně jsme se tam jakoby nevešli, takže vlastně tam jsme zaváděli nějaký komponenty. Tam je ta výhoda, že jakmile něco dáte do tagu, který není HTML, tak ten prohlížeč to skryje. Takže vlastně na tom jsme postavili všechny ty naše speciální jakoby tagy a chytřejší komponenty. A vlastně než jsme si přišli na ten způsob, tak nám to chvíli trvalo. Další fuck up byl s GitHub Rate Limitingem. Vlastně ten portál si přímo fetchuje ty markdowny z GitHubu. Jenomže když prostě přijdete na stránku a měli jsme tam prostě ty source code bloky, kde každý měl 6 jazyků a bylo jich tam 10, tak to bylo 60 requestů na GitHub a zjistili jsme, že my sami vypadáváme na rate limiting, že toho prostě chceme moc. Takže jednak jsme to jako zoptimalizovali, že na řadě těch míst nestahujeme všechny příklady, ale jenom ty, který má člověk jako to prostředí, co má vybraný v roletce. A druhá věc, že mezi tím máme postavenou nějakou proxy,
která vlastně je to nárazníkový pásmo mezi GitHubem a náma, a pokud se, a vlastně ona vždycky jenom dělá to, že v pravidelných intervalech se podívá na GitHub a přes e-tag se ověří, jestli GitHub nemá novější verzi, jestli tam někdo nepušnul novější verzi dokumentace, než má v proxy. Když jo, tak to stáhne, když ne, tak poskytne se jakoby v cache. Tím jsme si vyřešili ten rate limiting. A potom máme tam vlastně nějaký jako chytřejší mechanismus na procesování odkazů v těch věcech, protože ta struktura vlastně na tom dokumentačním portálu je trošku odlišná od toho, jakou máme organizaci v tom repozitáři, ze kterého to živíme. Zároveň stejně jsme tam měli takové věci, že když ty linky vedly na externí sajty úplně, tak jsme u toho chtěli pravou ikonku. Takže vlastně ta část je taková chytřejší, že ty linky nějak transformujeme při renderingu. A Teď už je konec, ale víceméně takhle funguje ta pipeline. Máme vlastně tři repozitory. Jedno repozitory je s tím portálem, to jsou vlastně střeva toho webu jako takového. Pak máme EvitaDB repozitory, což je přímo jádro té databáze, a u toho je ta dokumentace, odkud čerpáme. Pak máme bokem C-sharpovýho klienta, který prostě to nedávalo smysl pro nás, aby jsme to měli společně s tou databází. C-sharpový klient se normálně vyrelisuje, v releasech na GitHubu je potom možný ho stáhnout. V rámci vlastně, my když pušneme do EvitaDB, tak se spustí nějaká CI-ková akce, která jednak prohledá ty markdown soubory, pustí nad tím testy, stáhne si mezi tím i ten vyrelisovaný vlastně poslední C-sharpový klient, vlastně v rámci toho to celý pustí a pouští to vlastně proti testům na demo sajtě vlastně a ověří ty výsledky. Takže asi takhle a děkuji vám za pozornost. Jinak, není to moje práce, tady máte fotky dvou autorů, kteří zatím stojí. Míra Alt, ten dělal dokumentační portál, a Lukáš Hornych dělá vlastně našeho EvitaLab klienta. Takže se vlastně chlubím cizím peřím. Tak jo, vyzkoušejte si Evitu a budu rád za nějaký feedback.